Trafostanice zdravotní škola v ulici na výstavišti v Písku během posledního zářijového týdne radikálně změnila svoji podobu. Na její proměně se podíleli seniori. Jsou to lidé 55 plus a chodí dvakrát měsíčně k nám na kurzy, výtvarné kurzy, kresby, malby, grafiky. A jak se vám líbil ten návrh, abyste vyzdobili takovýhle veřejný prostor, takovouhle budovu? Tak ten nápad se mi líbil, dělala jsem nějaké návrhy a podle toho jsme se domluvili s paní ředitelkou, že bychom na to vzali naše akademiky, protože nejenže nezloví, jsou strašně fajn a strašně ochotní a výtvarně jsou. Plně božský. Velkoplošná malba tady nevznikla náhodně. Energetická společnost EON ve spolupráci s městem hledala v rámci projektu Smart City někoho, kdo by objekt mohl zkrášlit. Původní myšlenka byla, že by trafostanici u nás natřeli děti, ale při jednání na základní umělecké škole padl návrh, že bychom na tuto činnost mohli využít nebo požádat seniory, kde probíhá akademie třetího věku členka se nám velmi zalíbila a samozřejmě souhlasili jsme s ní a myslím si, že ten výsledek tomu odpovídá. Akademie umění a kultury Písek se zabývá vzděláváním třetího věku a je určena právě seniorům pro studium v uměleckých oborech. Je možné, že díky podobným aktivitám se vylepší i další objekty v jiných městech. Tato myšlenka vlastně vznikla i se spojením se Smart City, který dneska je, poměrně se rozvíjí. A takže jsme oslovili i další města, kde spolupracujeme na toto téma a myslíme si, že to do toho patří. Že I ta kultura, nemusí to být jenom technická ale že to ale i něco hezkého toho města dát. Práce na velkoplošném motivu bavila výtvarníky tak, že stále něco vylepšovali a dolaďovali. Někteří využili své bohaté životní zkušenosti. Víte co, já jsem malovala doma dětem dětský pokojíček, koupelnu a podobné věci a dělala jsem tam takový spíš veselý náměty, aby to bylo legrační, aby se jako bavili. A oni to měli velice rádi a když jako vyrostli a mají svoje děti, tak to chtějí zase u nich a tak. Takže, jo. Takže pro vás to vlastně není nová činnost? No nová činnost to není, ale zase je to jiný a je to v tom kolektivu, je to pod vedením teda akademiků, takže to je úplně něco jiného. Prostě se naučím, naučím se, můžu se učit pořád, že jo, do 95. Jak se vám vlastně líbí ten kolektiv, to prostředí, když se setkáváte vlastně společně při těch výtvarných workshopech, bych řekla? To je přesně to, co potřebuju k životu. Stejně smýšlející lidi, stejně naladění. Je to prostě perfektní, že jsme se k tomu takhle dostali. Původně lety omšelý objekt v písku nyní okamžitě zaujme všechny kolem jdoucí.